Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu uh, bych vám chtěl představit úplně novou videosérii, ve které hlavní content budete tvořit vy, diváci. Tohle video přináší App Gallery, které si pro nás připravilo další kuponovou akci. V lednové speciální nabídce, která trvá od 2. do 14. ledna, máte možnost ušetřit polovinu ceny Battle Passu, což vám zjednoduší získání kryose, což je velmi zajímavý šestkový tančík. Jak akci využít? V popisu videa naleznete odkaz, který vás odkáže na infografiku, přes kterou se můžete prokliknout přímo na vyzvednutí kuponu, nebo naleznete instrukce pro uživatele bez Huawei zařízení. Jste-li pouze jablíčkář, podobně jako třeba já, AppGallery lze plně využívat přes PC emulátor Bluestacks. Návod na něj naleznete taky v popisu videa. Vyzvednutý kupon posléze stačí aktivovat při vybírání platební metody. Pokud máte nějaké otázky nebo nejasnosti, doporučuji vám se obrátit na oficiální App Gallery Discord, kde vám určitě pomůžou. Užijte si tohle video stejně jako levnej lednový Battle Pass. Přesně tak, nová videosérie a nová videosérie budou týdenní nejlepší replay od diváků. Ten název ještě nějak jako úplně poupravím, v titlu už bude samozřejmě definitivní, ale tenhle ten jako nápad šel ze strany hodně jako vás, diváků a jedno, mýmu editorovi napsal právě jeden z vás, e, poslal nějakou bitu a e, zeptal se ho, jestli něco takového jako nemám v plánu udělat. Načeš, můj editor za mnou přišel, řekl mi to, já, že to je pok nápad. A takže tady máme novou videosérii, e, nejlepší týdenní e, divácký replay. E, já jsem to už tak nějak jako promoval, nepromoval, na streamu jsem to párkrát uh, pořešil, takže pár replayů tady máme. Dneska se podíváme na dva replay, které budou mít společný dvě věci uh, a to, že oba budou koloban a oba budou rasejny. A mně to přišlo takhle pěkně to spojit, když přišly dvě takovéhle bitvy, to dát do takhle prvního pilotního videjka. Uh, jak se zapojit? Uh, pokud budete mít fakt nějakou dobrou bytu, a rád bych uvedl na pravou míru, že Uh, fakt nemá cenu mi posílat prostě čtyřtisícový bitvy na osmičkách, na devítkách prostě. Uh, buď pak nějaký vysoký damage, uh, nebo nějaký zajímavý průběh, nebo nějaký pořádný mým, nebo nějaký pletunkery, nebo prostě něco fakt jako zajímavýho, uh, po, prostě takhle. Posílejte mi bitvy, které vám fakt jako zůstanou v paměti. Prostě fakt nějaký, fakt nějaký jako, fakt ať... Ať to je něco, ať, ať je tady ta videosérie opravdu jako záživná a ať se na ní jak vy, tak já, který ty videa uh, bude samozřejmě jako natáčet, tak ať se na ně všichni těšíme. Uh, v dnešním videu se teda podíváme na dva replaye. Uh, jeden bude od hráče, uh, I'm bot don't hate me, a uh, don't hate me plus tam je na konci, myslím, a druhý od Jamtazíka, Jamtazíka možná znáte, uh, je to moderátor u mě, u mě uh, na streamu. Uh, pomáhal mi se stěhováním tohoto bytu mimochodem, za to, že dostává obrovský shoutout tady v tomto videu. A uh, jak už jsem říkal na začátku, obě tady ty videa uh, mají společný, že to je Rastejny a Koloban. Uh, podíváme se nejdřív na toho Focha, protože ten mi byl zaslaný dřív, takže to vezmeme takhle chronologicky, jak mi ty uh, v bitvy přišly. A vidíme, že to je teda kompletně desítkový matchmaking, je to Pluton double fochu, což je docela zajímavý. Je, jako foch je hrozně off meta na druhou stranu. Já když jsem ho třeba hrával poslední dobou, přišlo mi to docela v pohodě a věřím tomu, že v četě dvou fochů to dokáže být jako... I když ne třeba úplně dreamcheta, ale dokáže to být minimálně jako neskutečná prdel. Takže tady fochové se rozjíždějí, Oba naši hlavní hrdinové uh, nametka. Což je docela dobrý call. Protože jak si můžeme všimnout. Tak z uh, enemy setupu. No, oni nemají žádný rychlý tanky. Tudíž. Uh, oni si tady můžou vzít ty nájezdy. Mít tady krásný crossfire do těch hevin. Tohle to je moc hezký play. To se mi líbí. A přesně to co jsem říkal. Uh, tadyhle hnedka budou mít crossfire na ty heaveny. Tady měl podle mě. Uh, bot. Já mu budu říkat bot, i když to není bot, ale budu mu říkat bot, protože uh, má takový, má takový uh, zvláštní nick, že buď bych to musel říkat hrozně dlouze, anebo mu budu říkat bot, takže prostě to bude bot. Uh, v dobrém slova smyslu samozřejmě. Uh, bot podle mě měl na ten nájezd uh, rovnou, jak tam snažil aimit tu 260, to byl podle mě trošičku misplay, ztratil tím třeba 10-15 vteřin, který mohl využít třeba do, do nějakých ran tady na ty heviny. Ale vůbec to nevadí a tady bude krásně vidět, jak se jim prostě, jak se nma -kům rozpadne skoro full HP, IS-4 treknutá. Takže tady krásně hnedka naflákáno, IS-4 mrtvá, mm, bot si tady secureuje první kill. A tady se teďka budou trošku motat na tom nájezdu, neví co dělat, neví na koho se rozjet. A tady bohužel s tím fochem nebude mít depresy. A tohleto, co bude dělat, je hodně riskantní. Mm, v podstatě jako s fochem dostat se přesně do té pozice, aby na něj mohl. Uh, v podstatě to je nereál, prostě přepadnete s tím fochem. <coughs> Pardon. A dostal tam uh, trošku zbytečně jednu ránu od té shitbarny, ale uh, mistakes have been made, už se s tím nedá nic dělat. No a tady hezky teďka pěkně uh, se dostal bod do pozice, kdy může tomu TPčku najít na záda. Bohužel tohle to byla docela jako smůla, že ne. Uh, nerolnul ho a pěkně tady úloval, mohli jste si všimnout, že se pořád snažil spát ten gun mantlet uh, tomu TPčku před a nakonec to docílilo v to, že ho bouncenu, což je určitě cool. Uh, bohužel jeho čitař tady zařval na tu shitbarnu, no takže ho tady bot pomstí ramem, hečkem a uh, finální ránou uh, si tady secure už svůj třetí kill. Teďka mu najíždí na bok grill, ale grill v celku správně pro jeho tým fokusuje low HP tank, zabíjí tu sedmici, to znamená, že pod tady má pořád 12 HPček. A ten grill je one tap. Grill je one tap, ale je to docela nepříjemně proherní, pro situace zatím, je to 2v4. A bohužel grill má podobně jako ten foch, jako pohyblivost. A grill má ještě větší pohyblivost. Naštěstí, naštěstí pro bota, Uh, on tady jak jel z kopce, tak ten gedel nestihne ujet. A uh, on se ho tady vypíná. Uh, to znamená, čtvrtý kill, ale byl v jedna ve 4 situaci na, na nějakou chvíli. To znamená, jako, že jestli vyhraje tady to kolobana, tak to bude jako rozhodně klep. Uh, čtyři kily, uh, tři animáci v, uh, zbývají. Všimli jsme si, že jeden je na one-shot, a myslím si, že to byla ta 260 nulka. A teď si nejsem jistý. Teď teď bych kecal. Možná spíš počkáme, uh, jak je spotné, ať vám tady neplácám blbosti. Uh, jo, tak ta 260 a i ta stará je one shot. Stára dává botový fail hash, což se rozhodně hodí a on teďka co dělá je opět správné rozhodnutí. On nesmí dovolit, aby ta stára vystřelila znova. Takže zabíjí tu stáru, stíhá se otočit a ta 260 ho misuje. Tady samozřejmě trošku štěstíčko ke konci té bitvy, ale prostě štěstí k takovýmhle fakt pěkným bitvám patří. Takže si tady krásně ze třetí osoby dopíná dopíná tu vaše a zbývá tady v toho Joha, který má tří ranku, což je v tuhle situaci docela nepříjemný, protože má velký DPM. -ko. Naštěstí to, ten Joh to docela prodal a teďka nabíjí a Joh už nestihne nabít, pocit tady ještě pomohl ramem a zabíjí si toho Joha. Vyhrává teda 1v4 situace s krásnou Rasiniaji ještě na účtě. Uh, jako bonus. Ačkoliv damageově to není nic jako úplně jako uh, závratního, tak jakože takováhle bitva radost udělá a ne, že ne. Uh, je tady M, -ko, je tady uh, válečník, high caliber, rasejny a i zásadňák, který teda udělal čistě on sám, Kolobán, Reaper čtyřkovej, zabil čtyři tanky po sobě jednou ranou, a spolu se svým četařem mají nějakých 8,5-8600 damage v četě. Takže pěkná hra a já si myslím, že je zasloužená pozice tady v této nový videosérii, takhle v pilotním dílu. Druhá bitva je teda, jak už jsem říkal od pana Knapyho, od Jamta Zíka, se Smešerem. A dopředu, dopředu říkám, do budoucna jako bitvy se Smasherama a Anihilátorama, pokud to nebude nějakých 6-7 tisíc damage, nějaký totální nesmysly, tak nebudu brát. Ale opět, jak, jak, jak už jsem řekl, tím, že se výsledkově docela podobá uh, tou bitvou s tím fochem, uh, tak se to takhle pěkně hodí, ale do budoucna nechci tady jak, jako moc moc vidět smešery a Anihilátory. Brát bych tady jako viděl uh, nějaký tanky, na který je předvés jako skill, nebo prostě nějaký pořádný haluze. Uh, než prostě něco takového dlouho. Každopádně, uh, opět pilotní díl. Ty pravidla byly stanovena až během tohoto videa, takže žádná pravidla se na pilotní díl nestahujou. Najdi nám další cíl. A uh, takže tady uh, si hnedka zík. Uh, ulevil pff, do VK2801 a VKčko není. Uh, smasher, smasher v praxi. Uh, a tady teďka bude taková trošičku jako nudnější pasáž, já to možná tady, nebudu to posouvat, nebudu to posouvat. Uh, kdy enemy team je z velké části na druhé straně a Krampy tady nebude mít na nic ránu. Uh, hledá ránu, ale nevidí ránu, pořád nevidí ránu, tak to prostě furt je tím městem, doufá, že na něco narazí, uh, což nepletuli se, tak za malou chvilku v skutku narazí a narazí tady na tu, já vám nebudu spoilovat. Ještě tady zkouší nějakou ránu, vidí tam KV2, takže jede dopředu, svítí a bude zkoušet uh, zabít Svera. Kakom sebe, což dělá správně, a našel tady Sučko. A má ho. Takže má Sučko 2 kily na 2 rány 1751 damage, a teďka mu já zbývá tady outplaynout Habichu. Habicha je jedna z nejlepších těch 3 sedmičkových heaven. Uh, dle mýho názoru, protože máte tungsten shells, to znamená, že si zvyšujete alfu, a máte ty super oleje na lepší, lepší maximálku, plus ten armor toho tanku a to děl jako takový v kombinaci s dobrou gun depresí. Ten tank je fakt úplně skvělej. Ale vyřadili jsme je, takže, takže tady si tazík, která sbírá svůj třetí kill, zatím na všechny ty tři tanky má takovou tu stužku úplné zničení a má 2600 damage. Tadyhle, kdyby trefil tady tu ránu, kdyby trefil tady tu ránu, dobře do, vám spojnu, že ji netrefí, ale kdyby trefil tady tu ránu, tak nevím, to by bylo jako úplně, Nesmyslný štěstí. Každopádně, uh, v tým uh, úspěšně vychcípal, Už to je 2v4. Uh, zbývá v podstatě už jenom to sučko na jeho týmu. Na jeho straně týmu, který je one-shot, takže to určitě není dobrý. A tadyhle koukám, že došlo k nějaký desynchronizaci uh, klienta nebo k nějakému lagu. Každopádně ten sver prostě jel uh, a Jamtazík ho dopl hitem. Takže čtvrtý je kill, srovnává situaci na 2v3. No, a tamhle je ten Firefly, který zabíjí to sůčko, vykouška 12, takže zíh se právě nachází v koloban situaci, podobně jako bod v předchozí bitvě, a uvidíme, se to vyhraje. Tady opět, jakože RNG přálo, ne, že ne, v celku jako nedůměřeně, prostě při otáčení věže půc, dal si toho Firefly v podstatě na one-shot, což je určitě jako dobrý play. Uh, mohl zkusit na to AP, ale to H jako nebyla chyba. Uh, stejně je ten Firefly teď, teďka na ránu. Uh, druhý sever vyjíždí. Já uh, Jan Plzík mu dává hezký AP za 680. A tady teďka bude taková, taková jako. Uh, taková rozhodovačka, jestli Firefly Firefly je nebo Svera. Tam správně vyřešil Svera, který, na který ho měl i ránu. To znamená 5 kg, 4400 damage. Uh, věřím tomu, že zatím se na tu bitvu nadřel třeba tak jako nijak. A tamhle se objevila KV2, která může být problém. A tady Knap opět trefil docela halu z Uhluje se vůči tomu Sverovi. A uh, protože teďka by nebylo úplně chytrý dostat ráno, tak KV2 by opak mohla dopnout golem a A bez nějakých větších problémů. Opět štěstí, Sver bounceuje a Knapy dopíná. A takže teďka tuhle tu situaci celou nepříjemnou stáhl na 1v1 proti KV2, ale on má lepší KV2. Jamtazík má v této situaci prostě lepší KV2. Takže jede, takže jede a kliká. Bohužel to bylo hečko, tohle to byla možná, no chyba. On pokud tam má kalibrovky, tak by mohl probít tu KV2 hečkem. Tohle bylo spíš, byla spíš smůla, a každopádně v tuhletu chvíli on má prostě lepší kávodojku. takže secureuje tady tu bitvu 5500 damage 1v3 Kolobanov a 7 killů. To znamená medaile raseinijských hrdinů. Takzvaně prostě smešrovaná. M Kovalčik High Caliber rasejny, jak, se, jak už jsem říkal, Koloban. A, jeho tým, jeho tým má 2003 damage. Jeho tým má 2003 damage, tady těch 6 kluků dohromady. Takže a tohleto tohle to by bylo teda ke uh, takže tak, tohle by byly teda pilotní dva divácký replay a ještě, ještě jednou zopakuju, uh, vlastně já jsem ještě neřekl, uh, kam máte ty uh, replay posílat. Tyhle ty replay mi normálně posílejte na Discord uh, do PMs a nebo do Discord roomky replaye a napište tam vždycky nějaký prostě Něco, že uh, do videosérie uh, nejlepší replay týdne nebo něco takového, ať vím, nebo prostě nějak ten replay označte, ať uh, já vím na první pohled, že ten replay posíláte do soutěže. A nebo je samozřejmě alternativní možnost, jestli jste na mém Discordu, pokud ne odkaz v popisu, tak si stačí roz rozkliknout moje PM, -ko, uh, napsat mi zprávu, tím se otevře celý chatbox a tam mi můžete poslat uh, klasický soubor. Uh, já si to budu procházet a vždycky nejlepší, nejzajímavější nebo něčím prostě nejvíc cool replay uvidíte v následujícím videjku. Takže tak. Dobrý, já doufám, že se vám tady ty dvě bitvy líbily a doufám, že tady tím videjkem jako... Rozjedeme nějakou zajímavou videosérii, která nás bude společně bavit a je to zase nějaký content navíc, což je rozhodně fajn. Uh, takže moc krát děkuji, že jste koukali tady na tohleto videjko, uh, pokud se vám líbilo, tak budu moc rád za palec nahoru. Určitě odebírejte, pokud jste na kanále nový a nezapomeňte taky na zvoneček, až vám neuniknou upozornění. Podívejte se do popisu videa, jsou tam všechny potřebné odkazy na Discord, jako jak už jsem zmínil, na všechny uh, detaily ohledně App galerie akce a také samozřejmě můj e-shop takže check it out. Děkuji moc, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.